Tak já jsem ráda, že vás poznávám takhle osobně. Dobrý den, zdravím. Přeložila jsem 2 vaše knížky, Háno a tiché roky, a budu také překládat listopad, takže už vás dost dobře znám. Děkuji. Ráda, že dělám ten rozhovor s vámi. Já jsem připravila 10 otázek. Uvidíte, no já hned začnu, já to mám tady připravené. Paní Aleno Morštajnová, jste velmi úspěšná a oblíbená spisovatelka. Psát, respektive publikovat jste ale začala dost pozdě a do literatury jste nastoupila jako překladatelka. Jednou jste řekla, že vám to poskytlo řemeslnou zručnost, že jste se překládáním naučila psát. Můžete něco o tom? Dobře, takže je pravda, že já jsem začínala jako překladatelka, ale k tomu překládání jsem se dostala protože jsem si myslela, že překládání bude nejlepší způsob, jak se naučit psát, nebo jak začít psát, jak se k tomu psaní vůbec dostat. Takže jsem si říkala, že bude nejlepší vystudovat jazyky, začít překládat knížky a potom začít sama psát, protože v té době u nás žádná škola tvůrčího psaní nebyla, nic takového u nás nebylo. Tak já jsem vlastně nevěděla, co by měl dělat začínající spisovatel. A tak jsem si řekla, že začnu překládat a tak vlastně proniknu do toho nakladatelského světa, zjistím, jak se ty knihy píší a začnu sama psát. Jenomže ani s tím překládáním to nebylo jednoduché, protože já jsem se na tu vysokou školu, protože to bylo ještě před revolucí, před rokem 89, tak jsem na takovou školu, která byla považována za školu pro takové, když to řeknu, pro ty nejlepší a pro ty vyvolené, tak jsem se nedostala. Takže jsem vlastně studovala až po tom, co by maminka 2 dětí a vystudovala jsem až po revoluci při zaměstnání. A skutečně jsem tedy při tom zaměstnání začala jsem učit na střední škole a začala jsem při tom učení ještě navíc překládat. A obeslala jsem všechna možná nakladatelství, ale odpovědělo mi jenom jedno jediné, které mi nabídlo zkušební překlad a já jsem ten zkušební překlad udělala a začala jsem pro ně překládat. Ale ten druh knih, které jsem překládala, neřekla bych, že se nad nich dá naučit. Možná se na nich naučíte slovní zásobu, naučíte se postavit větu. Určitě to je velice prospěšné, aby si člověk rozšířil svou vlastní slovní zásobu, aby pochopil, jak se tak trošku postaví příběh. Ale ty knihy, co jsem překládala já, rozhodně nepatřily k těm nejnáročnějším, takže zase jakoby vyloženě naučit se na nich dobrou literaturu asi nedá. Ale rozhodně byl takový ten můj první krůček ke psaní. Zajímavé. Neslyšela jsem vůbec dosud, že by někdo jako se učil psání tímto způsobem. A jako v mládí jste nepsala nějaké básničky, povídky? No, to bylo jako zvláštní, že ani ne, protože já jsem vlastně vyrůstala v době, kdy asi to, co bych já chtěla psát, jsem věděla, že by mi nikdo nevydal. A tak jako sama pro sebe jsem neměla nějak potřebu. Nikdy jsem si nepsala deník. Až potom, co by dospěla, protože můj bratranec má tady místní noviny, tak co by dospěla, tak jsem pro něj někdy psala nějaké články anebo něco takového jako kratšího, ale to bylo opravdu něco úplně minimálního. Já bych řekla, že jsem skutečně začala až tím, že jsem začala psát svoji první knihu Slepá mapa. Ale taky jsem zjistila, že to vlastně neumím, že jsem to podcenila. Já jsem si myslela, že tak jako překládám, tak mi půjde to psaní. Že prostě sednu k počítači a ten příběh se sám bude odvíjet. Ale já jsem tak nějak zapomněla, že ono nestačí mít jenom ten příběh vymyšlený, vědět, o čem chce člověk psát, ale člověk musí umět psát. To znamená, že musím umět převést ten obraz, který před sebou vidím, do slov. A to pro mě zpočátku bylo velice těžké, to jsem se musela naučit. Takže já vlastně ten první den, co jsem začala psát Slepou mapu, tak jsem si sedla k počítači a věděla jsem úplně přesně, co chci napsat. Věděla jsem tu scénu, kterou chci popsat. A zjistila jsem, že to neumím. Takže to byl takový okamžik, kdy jsem si musela uvědomit, jestli chci vlastně v tom pokračovat. Když jsem zjistila, že to bude dřina, že to nebude jenom takové, jak jsem si myslela,
jestli jsem ochotná tomu věnovat ten čas a naučit se to, anebo jestli prostě si nesplním to svoje přání a nikdy žádnou knížku nenapíšu. A je to dřína, to souhlasím, ale na druhou stranu, když něco napíšete, jako dokončíte, tak je to velmi příjemný pocit, že jo? To ano. A ono, musím říct, že ona je to sice dřina, ale je to i příjemná dřina. Je to něco, co mě baví. Asi kdybych měla psát, teď píšu knihu, tak možná 2 až 3 roky. A kdybych měla 3 roky života věnovat něčemu, co mě nebaví, tak to bych asi nedělala. Takže mě přece jenom i to psaní samotné baví, protože vlastně člověk je přitom svobodný, uplatní si tam tu svoji fantazii, dělá to, co ho baví, načítám si k tomu ty podklady, ty knížky, to mě taky baví. Takže tím, že mě to baví, tak jsem ochotná nad tím trávit ten čas, i když v těch chvílích, kdy třeba mám pocit, že mi to nejde a že se mi to neposouvá dopředu, nebo že to nejde tím směrem, kam jsem chtěla, tak to jsou takové chvílky, které vlastně vyváží zase ty chvílky, kdy to člověku jde a kdy si řekne, jo, že to k něčemu spěje. Děkuji. Proslavila jste se svým 3. románem Hana. V čem vidíte rozdíl mezi nimi a předešlými 2 knihami? Stal se nějaký zlom? Neřekla bych, že to byl zlom. Já bych řekla, že to bylo v tom, že ty první 2 knihy mi získaly určitý počet čtenářů. Já jsem vstupovala vlastně jako úplně neznámá spisovatelka na tu spisovatelskou scénu. Jako nic se o mě nevědělo. Nikdy předtím jsem nenapsala žádné povídky, prostě nikdo mě neznal. A tak k tomu přistupoval i nakladatel, prostě vydal knihu neznámého autora. A když víte, kolik vychází knih, alespoň u nás, to jsou prostě tisíce knih ročně. Takže když vyjde nová kniha neznámého autora, co se stane? Týden je mezi novinkama, pokud má štěstí, tak je mezi novinkama, anebo je rovnou, ji potom knihkupci zařadí do těch regálů podle písmenek a ta kniha vlastně zmizí z očí. O neznámého autora není zájem v médiích, o neznámého autora prostě nezvou ho na besedy, neví se o něm. Jenomže ta první kniha Slepá mapa, přestože to byla prvotina, byla poměrně úspěšná a už si získala první čtenáře. Zrovna tak potom druhá knížka, Hotýlek, to už prostě lidi o mě někteří věděli a už jsem měla svoje čtenáře. Takže vlastně ta Hana přišla do takového připraveného, měla už připravenou půdu. Ona ještě, než ta Hana přišla, tak už vlastně o mě věděli třeba booktubeři. Takže už dopředu se se mnou domlouvali, aniž tu knihu vlastně znali, tak už si domlouvali, jestli bych třeba za nima nepřijela, nepopovídala bych jim o knize, která vyjde. Takže když Hana vyšla, už přece jenom o mě se vědělo, už o té Haně vyšlo v novinách pár recenzí, už jsem dělala nějaké rozhovory a přestože ten, dá se říct, úspěch se nedostavil hned, ta kniha vyšla v únoru. A únor není dobrý měsíc na vydávání knih. To je, bych řekla, úplně ten nejhorší měsíc, který může být, protože je po Vánocích a ještě lidé mají doma zásoby knih, takže se ani vlastně po knihách nepídí a další knihy začnou nakupovat až potom, dejme tomu, v květnu. Takže to bych řekla, že v tomto ta Hana měla docela smůlu. A takže ze začátku taky se dá říct, že ten rozjezd byl velice pomalý, že víc se o ní začalo mluvit až během léta a podzimu a najednou byl začátek dalšího roku a Hana se po roce vlastně dostala najednou na první místa tabulek v prodejích, což pro mě bylo jako velké překvapení, protože to se nestává. Ale zároveň s ní se začaly prodávat i ty předchozí knihy a dá se říct, že oni, samozřejmě Hana se pořád prodává nejlíp. Ale dá se říct, že ty i předchozí knížky ji postupně v těch prodejích téměř dotáhly. Takže zatímco se třeba první rok té Slepé mapy prodalo 5 000, nebo možná 4 000, což není špatné na prvotinu, tak během těch dalších let se jich prodalo už dalších, dejme tomu, 70 000. Takže dá se říct, že oni potom ty čtenáři ji objevili a teď jsou čtenáři, kteří se hádají, co je lepší. Jestli Hana, Slepá mapa, někdo má rád Tiché roky a to mě jako autorovi samozřejmě dělá radost, protože bych byla nerada autorem jediné knihy. No to určitě nejste.
Haně všechen jde v podstatě zapříčinila ta náhoda na začátku. Myslíte, že náhody formují naše životy? Samozřejmě každý okamžik, každé naše rozhodnutí nás pošle trošičku jiným směrem a my v tom daném okamžiku nejsme schopni říct, jestli to naše rozhodnutí bylo správné a někam by nás dovedla třeba ta druhá cesta. My to vlastně dokážeme zhodnotit až při tom pohledu zpátky. Tak jako ta Hana. Ta Hana v podstatě těch rozhodnutí udělala několik a všechny si je vyčítala. Ale ve skutečnosti nic z toho nebylo v tom okamžiku, kdy to dělala špatné nebo nějak fatální. V tom okamžiku ona vůbec nemohla vědět, kterým směrem se pohnou velké dějiny a co se v tom světě stane. Takže když někteří čtenáři ji hodnotí nebo dokonce odsuzují, tak já ji naopak bráním, protože já říkám, že my každou chvíli stojíme na nějakém rozcestí a v tu chvíli si myslíme, že jsme zvolili třeba to správné řešení a teprve po nějaké době se ukáže, že ta jiná volba by byla ta správnější nebo ta lepší. V románech se věnujete vztahům v rodině a ty vztahy jsou často traumatické. Nejnáročnější jsou zrovna vztahy v rodině. Souhlasíte? Ano, a to je proto, jsem taky napsala tu další knížku po Haně, a to byly Tiché roky, která je opravdu více o těch vztazích v rodině než všechny předešlé knihy. Já teda musím přiznat, že pro mě jsou vztahy v těch knihách vždycky to nejdůležitější, ale ne vždycky to po dokončení té knihy tak vyzní. Takže já vlastně se každou knihou učím a opravdu jsem chtěla tu další knihu, Ty tiché roky, po Haně napsat tak, aby bylo zřejmé, že vztahy v rodině, o tom, že spolu lidé komunikují, že spolu mluví, že to je to nejdůležitější v životě. Nejdůležitější v životě pro mě je mít okolo sebe lidi, se kterými si rozumím a se kterými dobře vycházím. A proto je důležité spolu mluvit. Ale někdy je strašně nebezpečné i právě to mluvení, protože někdy člověk něco řekne a toho druhého člověka se to může dotknout nebo to špatně pochopí. A zase je důležité si to nějakým způsobem vykomunikovat, prostě vyříkat si to. Ale samozřejmě jsou situace, kdy člověk chce tím slovem ublížit a opravdu i ublíží. A zároveň je důležité, aby k tomu rozhovoru byli dva. Nestačí, když jeden si to chce vyříkat a vykomunikovat. Musí být ten druhý ochoten ho naslouchat. A pokud není, tak prostě k tomu souladu nedojde. A to je ta knížka Tiché roky, kde jsem tohle chtěla o té důležitosti komunikace, slov, o důležitosti vztahů v rodině, že to je vlastně předpoklad šťastného života. Tak o tom jako si myslím, že by měla být a je ta kniha Tiché roky. Mluvíte o důležitosti této komunikace. Já jsem se zrovna chtěla zeptat v další otázce, že v obou románech vydaných ve slovinštině, to jsou Hana a Tiché roky, jsou záhadné, na první pohled nesrozumitelné postavy. V Haně je to teta, hlavní postavy, a v Tichých rocích otec. A zrovna tady chyběla ta komunikace, že? O čem jste mluvili teď? Ano, to je přesně ono. Já jsem ty Tiché roky chtěla napsat tak, aby čtenář, když tu knihu čte, aby znal příběh toho otce, toho Svatopluka a aby toho jeho jednání ne třeba schvaloval, ale tak trochu chápal. Proto já tam potřebuju v té knize i ozřejmit minulost té postavy, protože všechno, co v životě zažijeme, nás nějakým způsobem formuje. Takže Svatopluka formovalo to, v čem vyrůstal. Proto on byl takový zarytý komunista, proto on byl potom ke konci života tak zklamán tím, jak to všechno dopadlo, protože kdyby byli všichni takoví, dejme tomu, v tom chování poctiví, jako k tomu přistupoval on, tak možná ta myšlenka nebyla tak špatná. Ale my jsme jen lidé a my vždycky budeme jednat ve svém vlastním zájmu a proto se ty myšlenky toho komunismu tak zvrtly. A proto je to prostě neuskutečnitelné, proto je to utopie. Protože lidé jsou jenom lidé a vždycky jednají svým způsobem ve svůj prospěch. Tím jsem chtěla říct, že i ten Svatopluk, chtěla jsem ukázat, že on v tom svém životě z toho zažil hodně.
zažil zklamání jak v profesním, tak i v soukromém životě a to všechno ho nějakým způsobem zlomilo. A on si možná ani tak trochu neuvědomoval, že tím vším i nadále vlastně ubližuje lidem okolo sebe a že vlastně ubližuje i té své dceři. On neměl už ani sílu, nebo neměl už možná tu životní energii, už aby té dceři věnoval tu lásku, kterou ona potřebovala. Takže a zase na druhou stranu tam to je nějaké to její omezení z té její strany, i jak fyzické, možná i trochu psychické, prostě nedovolilo tam tu komunikaci a to jejich poznávání a vzájemné soužití, proto bylo tak těžké. Ale já jsem to chtěla právě napsat tak, aby ten čtenář jako věděl a pochopil, že by vlastně stačilo, kdyby oni dva si promluvili, že tam, jak by se jim hned žilo líp, jak je prostě důležité spolu mluvit. To byla ta hlavní myšlenka, kterou já jsem tímto způsobem chtěla tak nějak jakoby tam vyjádřit a popsat. Oba romány mají příslib optimistické budoucnosti. Věříte v šťastné konce? Ano, já vždycky říkám, že všechno nakonec dobře dopadne. A pokud to ještě nedopadlo, tak to není konec. A já jsem takový věčný optimista, tak já nechápu, jak já můžu psát takové tíživé knihy. To je krásné, že jste věčný optimistka, ale spíš tím něco v sobě ventilujete, když píšete takové vlastně těžké knihy a jste optimistická. To mě teď překvapilo. O těch problematických vztazích v rodině, to je namáhavá práce, když se do toho musíte jako pustit úplně. Jako. Ano, ono je pravda, že v té době, kdy to píšu, třeba když jsem psala Hanu, tak jsem opravdu si tak nějak trošku, protože k tomu jsem musela načíst hodně literatury. Přečetla jsem si a vyslechla jsem si hodně příběhů lidí, kteří tím holokaustem prošli, nebo kteří prožili tu tyfovou epidemii. A fakt je, že jsem i takové jakoby chvilné zkreslený, ale takový ztratila jsem ten svůj optimismus. Že jsem si říkala, že ti lidé jsou někdy opravdu ale hrozně zlí. A dokonce jsem se v noci budila a nemohla jsem usnout. A to bylo ale období, kdy jsem si řekla, já nebudu v noci na tohle myslet a v noci jsem vymyslela knížku pro děti a potom, když jsem dopsala Hanu, tak vlastně to, co jsem během těch bezesných nocí vymyslela, takový veselý, lehký příběh, plný humoru, tak ten jsem potom po dopsání Hany napsala, byl to takový ten můj návrat do krajiny dětství, kdy ještě všechno takové optimistické. Tam jsem objevila kouzlo dětských knih a vlastně od té doby vždycky, když napíšu jako dospěláckou knihu, tak potom si odpočinu u knihy pro děti a je to obrovská radost. No to je krása. Vaše romány jsou naplněné velkou empatií. Snažíte se pochopit jednání každého člověka. A já si myslím, že proto jsou také tak oblíbené. Já to tak mám i v životě. Já se prostě snažím toho člověka, i když se třeba ke mně nebo k někomu nezachová v některém okamžiku hezky, nebo je mi na něm něco, co mi třeba vadí, co je mi nesympatické, co někdy opravdu tak bývá, že? Tak se snažím toho člověka jako pochopit, jako co stojí za tím, že je takový. Protože když člověk přijde na svět, tak přece všichni přijdeme na svět a myslím si, že jsme formováni právě tím, co nás v tom životě potká. Že nikdo nepřijde na svět a s tím, že je to špatný člověk, už jako od narození. Prostě si myslím, že to prostředí naše, všechno to, co z nás potkalo, nás nějakým způsobem formuje a že v každém člověku je něco dobrého, ale že to je jenom potřeba prostě najít. Váš poslední román Listopad, který také vyjde ve slovinštině, je dystopie. Román o tom, co by se stalo, kdyby se ten komunismus nezhroutil. Jak jste přišla na ten nápad? Co byl váš záměr tohle napsat? Já říkám, že to není dystopie, že to je alternativní historie. Protože kdyby to byla dystopie, tak bych se asi víc odvázala, asi bych víc zapojila fantazii, ale já jsem se držela toho, jak by to asi skutečně u nás vypadalo,
kdyby opravdu v tom roce 89 nedošlo k té změně, ale kdyby skutečně došlo k nějakému puči, který by zasáhl celou tu východní Evropu, který by vzešel samozřejmě ze Sovětského svazu a který by celou tu východní Evropu ovlivnil natolik, že by nadále uvízl v tom socialismu a dá se říct vlastně i ve takové by vojenské diktatuře, protože si myslím, že by ten režim už musel utáhnout šrouby, že by musel zpřísnit, protože my už jsme si přivonili k té svobodě a my už jsme věděli, že tohle nechceme. Už by si ten režim přestal hrát na to, že je tady pro nás a byla by to prostě skutečná diktatura. Takže a proč jsem na to, já jsem vlastně nad tím přemýšlela možná ještě před svou první knihou. Velice často mě napadalo, jak bych asi žila, kdyby k té změně v roce 89 nedošlo. A jedno jsem věděla jistě, že bych nebyla šťastnější, že bych tak prostě žít nechtěla. A myslela jsem si, že někdo ze spisovatelů se toho ujme a že prostě knihu na toto téma napíše, protože se mi zdálo, že si to vlastně o zpracování říká. Jenomže když už vlastně uplynulo téměř 30 let od roku 89 a nikdo o tom nenapsal, tak jsem šla se svým nakladatelem a to byla jediná kniha, o které jsem se potřebovala poradit, protože jsem si nebyla jistá, jestli to zvládnu a jestli je to téma pro mě. Tak jsem šla za tím nakladatelem, za tím Mirkem a říkala jsem mu, já bych měla takový a takový nápad a napsala bych to asi takhle, jako myslíš si, že to je téma pro mě? A on mi řekl, jo, já si myslím, že jako jdi do toho, to je skvělý nápad, já si myslím, že to je přesně kniha pro tebe. A tak jsem se do toho pustila a dá se říct, že jsem si vlastně až do té knihy, do toho konce, než jsem tu knihu dopsala, nebyla úplně jistá, jestli tu knihu dotáhnu do konce, jestli to je fakt jako pro mě, jestli je to moje téma. Takže jsem vlastně o tom ani nikde nemluvila, co píšu nebo proč to píšu. Až teprve, když ta knížka byla hotová, tak jsem o tom začala mluvit a řekla jsem vlastně, jakému tématu jsem se věnovala. No, ale jak říkám, není to dystopie, protože kdyby to byla dystopie, tak tam to bylo strašně lákavé. Napsat tam některé ty takové momenty, jak třeba mají někteří autoři dystopií, že opravdu popustíte úzdu fantazii a můžete si dovolit to, co vlastně, když píšu o reálném světě, si dovolit nemůžu. Ale právě jsem si to zakázala a říkala jsem si, ne, i tohle musím brát jako reálný svět. Nesmím tam vymýšlet nějaké kostýmy nebo nějaké to, co jako neexistovalo, nějaké kulisy. Musím to opravdu zasadit do skutečného světa. Ale zároveň je to zase knížka, román o vztazích v rodině, že? Ano, protože pro mě je tohleto důležité. Ono existuje hodně knih o tom, jak se chovají lidé, takoví ti hrdinové naší doby, nebo naopak, jak se chovají takoví ti, co stojí na tom druhém. O tom je konec konců moje druhá kniha Hotýlek, kde mám vlastně ty hrdiny dva, kdy jsou to lidé, já ráda píšu o obyčejných lidech, protože o takových těch hrdinech, nebo naopak o těch takových těch, co spolupracovali s tím režimem, takových knih je prostě spoustu, ale 90, možná 5% lidí prostě se snažilo nějakým způsobem slušně žít a to se dá říct, že to je taková ta, jak se říká, mlčící většina. Ale i oni nějakým způsobem byli rozděleni, jako někdo přece jenom v tom přístupu k tomu režimu se lišili. A to jsou z té skupiny, z té masy lidí, já si právě vybírám ty hrdiny svých knih a zasahuju je nejen do té společnosti, ale i do těch rodinných vztahů, protože, jak jsem říkala, pro mě vždycky rodina byla a vztahy jsou pro mě to nejdůležitější. A ty nám zůstanou ty vztahy, nebo chceme si je zachovat za všech okolností. Mám ještě poslední otázku. Jaké jsou vaše spisovatelské plány? Co plánujete napsat? No to já jsem si právě po listopádu moji čtenáři psali, že
při té knize plakali, anebo že z toho nemohli spát a já jsem si říkala, no tak to je hrozné, já nechci psát takové knihy, aby život nebývá vždycky lehký a já jim vlastně těm mým čtenářům ještě nepřináším radost, ale ještě nad mýma knihama brečí. Tak jsem si říkala, já bych chtěla napsat knihu, která je, když ji přečtou, tak si řeknou, přece jenom je na tom světě krásně. No ale zjistila jsem, že takovou knihu nenapíšu, protože já prostě to neumím. Mě zajímají asi jako jiné věci a jiná témata a člověk musí psát o tom, co ho zajímá. Takže já teď si tak trochu načítám naši knihu, kterou bych chtěla začít psát teď v listopadu, ale zatím teda připravuju k vydání 2 dětské knihy, které by měly vyjít příští rok na jaře, takže spolupracujeme s ilustrátory, takže zatím mám práce dost. A teď září a říjen právě věnuju besedám a věnuju to těm akcím, které se nemohly během toho covidového období přece jenom konat a které zdá se zase nebudou v zimě asi moc konat, protože zase se ta situace zhoršuje. Takže září a říjen já teď jezdím po besedách a po veletrzích. Teď jsem byla na veletrhu ve Varšavě, v Praze, teď se chystám na veletrh do Havlíčkova Brodu, takže se chci potom začátkem listopadu tak trochu víc věnovat zase psaní, ale o čem to bude, tak to bych ještě nerada prozrazovala z toho prostého důvodu, že já to třeba mám v té hlavě tak nějak jako už sesumírované, ale ne vždy ta kniha dopadne tak, jak já vlastně to mám na začátku, jak to předpokládám a potom by někdo mohl říct, že to je úplně jiná kniha. Takže proto já v průběhu toho psaní o těch knihách svých ani nechci moc mluvit. Jasně. Aby mě to nezavazovalo potom vlastně, když já jsem řekla, že to bude takhle a já to napíšu jinak, tak já prostě o tom moc nemluvím. Takže kniha vede spisovatelkou svou vlastní cestou. Že jo, Ano, já když začínám psát, tak já to mám vlastně vymyšlené. Já vím, jak ten příběh má vypadat, ale jakmile začnu psát, tak mě začnou napadat další věci a někdy mě to odvede trošičku stranou. Já k tomu konci vždycky dojdu, to je pro mě to podstatné. I ta myšlenka tam zůstane zachovaná, ale ta cesta nebývá vždycky tou cestou, kterou jsem si původně naplánovala. A to je na tom to krásné, to mě na tom právě to baví, že jako to by bylo dobré. A někdy mě napadají věci, které se mi do té knihy nehodí, což bylo teda v případě Hany, třeba ty vztahové situace, to neporozumění, ta komunikace a to je potom zárodek té další knihy. Já vám, paní Aleno, moc děkuji za rozhovor. Bylo to velmi zajímavé, úžasné, opravdu, tak jsem ráda. Děkuju. A já děkuju za to, že překládáte mé knihy.